Tam při prvním gólu, jak byste to popsal, když Pavel Vyhnal tam hlavičkoval vlastně na malém vápně, jak byste to popsal? Já jsem prostě, jsem do toho šel, že ten balon prostě vyboxu a potom jsem byl prostě špatně jako pod balonem, takže jednoznačně moje chyba, no. Co chybí vašim spoluhráčům vepředu, aby se dostali do nějakého zakončení, které měl vlastně až na konci Ivo Táborský? Tak já si myslím, že nám spíš chybí pohyb, prostě nedokážeme udělat nějakou kombinaci, nepodržíme balon a prostě potom nás srazí ta moje chyba a prostě já doufám, že se zvedneme do té druhé půle, no. Já vám děkuji, ať se vám daří, a pozvu k mikrofonu také střelce první branky Pavla Vyhnala, který už dal 10. gól v této sezóně a hlavně 5. Budějovicím v posledních 4 zájemných utkáních. Tak nevím, kde máte ten recept na Budějovické, ale čím to je? Tak je to pravda, že se mi tady daří na ty Budějovice, takže doufám, že to budeme tak pokračovat. No. Jak byste popsal tu situaci, samozřejmě asi se cvičená, ale přesto předčil jste tam několik budějovických protihráčů. Ne, tak máme na cvičení nějaký signály a tam bylo vyloženě souboj s golmanem a naštěstí jsem to ustál, byl jsem tam hlavou rychlejší a spadlo to tam. Je na vás znát třeba na tom týmu nějaká úleva po té minulé výhře na Žižkově, protože tým se tak vymanil z té hrozby možných sestupových třeba příček? Určitě ten zápas na Žižkově byl pro nás strašně důležitý, myslím si, že skoro klíčový, a doufám, že nám to pomůže do dalších bojů. No. Děkuji, ať se daří. Děkuji.